Zdraví vás kapely Jak si tak si, Zakázaný ovoce a Covers for Lovers. A zveme vás na společný jarní turné, který proběhne v 7 městech po celé České republice. No, vstupenky pořídíte na Go Autu a my začínáme 5. dubna ve Velkém Meziříčí. Těšíme se na vás. Čau! Všechno zahodím, potom možná zjistím, že ještě myslím a že to se mnou není tak zlý. Čau! Tak já. Ty jsi mu zavařil, ty.